Slovo závěrem. Máme to ve svých rukách. Máme to ve svém srdci. Máme to jako lidská bytost. Naprosto svobodně, jako možnost. Stejně jako všechny ostatní možnosti světa. Jsou to naše emoce. Pokud pochopíte, že nejste oběti, že můžete být tvůrci svých emocí, že můžete sledovat cestu, jak se emoce vytváří. Pokud pochopíte, že emočním domovem je vlastně vztah, který máte sami se sebou a z něj vycházíte. Pokud prozkoumáte, že ten emoční domov leží až za myslí, že mysl je součástí těla, je součástí doslova tohohle příběhu. Ale je tam ještě něco víc. Já někdy mám pocit, že skutečně cokoliv, co se o vědomí jako takové dá říct, nemůže ho ve skutečnosti nikdy vystihnout. Můžeme se do něj vrátit, můžeme tímhle tělem, těmito smysly zaznamenat pocit, který označíme, toto je vědomí. Po nějakém čase zkoumání, otevírání vnitřního prostoru, který byl otevřen vždycky, ale spíš byl takovým slepým prostorem. Ve chvíli, kdy označíte vědomí za blažené, úžasné, nesmrtelné, věčné, a že jste to vy sami, tak vždycky to bude jakési omezení toho vědomí na věčné a tak dále a tak dále. Co je důležité? Nikdo nás nikdy s myslí neučil pracovat. Nikdo nás nikdy neučil pracovat s našimi emocemi. A teď myslím formální svět. Myslím školu, myslím rodiče. Teprve, když sami poskytneme platformu pro tohle zkoumání, dopřejeme si čas, což je taková první technika důležitá k objevování a učení se, jak vytvářet emoce. Dopřát si čas, kdy stopujete sami sebe. Kdy si uvědomujete, že jste pozorovatel, že pozorujete to, co právě děláte. A jako pozorovatel můžete i zjistit, že běžně se v průběhu dne de facto pohybujeme v mnohem větším napětí, než by jsme museli. Udělejte pohov teď, v tuhle chvíli popuste zbytkové napětí, uvolněte ramena. Uvolněte se. Jít uvolněný životem je obrovský benefit, který vy sobě můžete dopřát. Na základě uvolnění povstává dobré proudění v tkáních, dobrý dech, dobrý tep srdce, dobrý rytmus mozkomíšního moku, dobrý nervový systém, protože nic není stlačeno. Ve chvíli stresu, ve chvíli napětí, já bych možná tomu někdy říkala, až přepětí se tělo hroutí. Známe to všichni, že je pak malá stresová tolerance. Stačí opravdu maličko a prostě rupne to. Je tam zhroucení. Celá struktura se zhroutí. A my jsme pak velmi nešťastní, jen si neuvědomujeme, že jsme si to vytvořili. Tím, jak jsme sami se sebou zacházeli. Jak jsme zacházeli s naším tělem, s naší myslí, ale v tom prazákladu
de facto, jak jsme zacházeli s naším vztahem k tomuto příběhu, k tomuto jménu, k tomuto tvaru, jaký vztah de facto máte sami se sebou a jestli jste odhalili to, kdo opravdu jste. Všechno v životě děláme pro pocit. Vy nevyděláváte peníze pro peníze samotné. Vyděláváte to pro pocit bezpečí, jistoty, klidu, klidu života. Protože víte, že do jisté míry nám přesně tahle hojnost může zajistit klidný život. Bezpečný život. A je to nějaký pocit. Pocit hojnosti. Pocit hojnosti je věc úžasná. Ale ten pravý emoční domov leží v pocitu svobody a jejího plného prožívání. Uvědomování si, že svět se nějakým způsobem děje. Zlomení té poslední pečeti, která nám brání, aby jsme byli v klidu, v radosti sami se sebou. A to je posuzování a odsuzování. Je to poslední pečeť, poslední, co drží dveře ke skutečně svobodnému životu. Zkusme si uvědomit na závěr, že všechno je a děje se jako výslednice sil. To, co prožíváte teď v tuto chvíli, je doslova bodem přítomnosti, kterou vytvořila nějaká řada směrových vektorů ve vašem životě, mnoha cest, kterými jste prošli, kterými jste byli vedeni nebo se vedli. A je to bod, který ukazuje, čím vším jste prošli, je to nějaká výslednice sil. My často, když vidíme tu výslednici sil, tak si ji chceme nějak omluvit. No já jsem takový, nebo já to mám takhle, nebo mě rodiče prostě vychovávali takhle. Opusťte už tyhle všechny naprosto falešné bludy. Vy si to volíte, nikdo jiný. Vy jste tvůrcem. To, jak jednáte se sebou, velmi určuje, jak jednáte se světem. A jak ten svět se potom ozývá. Znáte to staré rčení, že jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá, je tam prostě ozvěna. Takže stejným způsobem je ozvěna světa. Jaký vztah máte se sebou? Jak se sebou jednáte? Co je opravdu důležité? Když poznáte, že vztah s vámi vytváří vztah se světem, s lidmi venku a určuje, do jaké míry budete šťastní v životě, tak už je ten nejvyšší čas se zaměřit na mnoho technik, které si můžeme do života přinést, které změní tendence mysli. Tedy vaše chování, naučené chování. Neustále se člověk, a to je obrovská pravda, člověk se děje na základě nějakých naučených myšlenkových tendencí. Ty jsou tím nejsilnějším, podle čeho se rozhodujeme, volíme. Když stojíme na nějaké životní křižovatce, tak volíme ten náš životní směr. A protože jsem prozkoumala svojí mysl při meditacích, protože se mně opravdu zdálo důležité začít pracovat sama se sebou, se svými pocity, protože jsem odhalila,
že existuje, jaké by to bylo, kdyby to vše bylo šťastné, volné, spokojené, svobodné. Jsou to pocity. A my si teď třeba úplně na závěr můžeme vytvořit pocit, jaké by to bylo být Buddhou. Je to nějaký pocit. A v té databance to je, prostě se to zná, prostě se to ví. Prostě v tom vědomí ten pocit, jaké by to bylo být Buddhou, máte. Jaké by to bylo mít to poznání toho světa? Je to jako mít poznání té hry. Najednou víte, jak se to hraje. A víte, že největším lumpem, podvodníkem, který tady existuje, je vaše mysl. Když to prozkoumáte, víte to na 100%, že mysl je více autopilotem, nedokáže být v přítomnosti. Přítomnosti je jen prožitek. Tedy nějaká fasciální síť, která okamžitě vnímá, kde se informace šíří třikrát rychleji než v nervovém systému. Šíří se to jako vlna ve vodě, tak vám začne být důležité, aby tělo proudilo, aby ten tekutinový matrix proudil od buňky k buňce. Takže začnete cvičit tekutinová cvičení, ztekutit to tělo. A pak najednou víte, že se vám lépe žije. Mysl je původcem, mysl je tvůrcem mnoha utrpení. Mysl jedná na základě starých vzorů, které se naučila. Na základě informací, které k ní přichází. Ona tedy není v přítomnosti. A proto reakce nemusí být úplně správná. Může být zabarvená zkušeností, která ne vždy musí být dobrá. A já to někdy přirovnávám, jako když skáčete přes potok. Pokud žijete v přítomnosti, vracíte se do života, kde tvoříte emoce, kde tvoříte svoje reakce na skutečné teď, tak prostě jste. A je to jako když skáčete přes ten potok. Přemýšlíte o tom? Kdybyste se zamysleli ve skoku přes potok, tak byste nedoskočili, spadli byste do potoka. Zkusme si uvědomit, že vlastně existují v našich životech dvě základní platformy. Jedna je ta myšlenková. Můžete žít svět, život svůj, celý svůj život v mysli. Protože ten přítomný okamžik se vám zdá nebezpečným. A nebo se můžete vracet do přítomných okamžiků, jako jsme to my třeba na počátku zkoušeli při sportovním lezení. Kdy jste vysoko nad kruhem, něco se děje, víte, že jestli ten další chyt už opravdu nebude dobrý, tak prostě už vám ty síly dochází. A najednou jste, existujete. Víc než kdy jindy. Všechny barvy se projasní. Všechny výjemy se zintenzivní. A vy jste a máte obrovský prožitek přítomnosti. Toho, co opravdu je, jako by se ta optika toho světa úplně proměnila. Ale my kvůli tomu se nemusíme dostávat do limitních situací. My skutečně můžeme odhalit nádhernou pravdu o přítomném okamžiku, o emočním domově, o vědomí, které to všechno vytváří a vlastně vrátit se do výborného vztahu se svým tělem, které vám skutečně velmi dobře slouží a skrze něj prožíváte tenhle svět. Můžete pochopit mysl a odhalovat její lsti, které má. Říká se tomu vypalásy. Že vlastně věci jsou jinak, než se zdají být. A že mysl velmi často překroutí věci a obsahy. Když tohle víte, odhalíte, pak nedáváte mysli takovou moc, aby vytvářela něco, co vás zraňuje. Pojďme si ve skutečnosti přiznat,
že mnoho našich reakcí, tím, jak jsou podvědomé, nás de facto zraňuje. Co je tedy podvědomí? Podvědomí je řeč, kterou vládne tělo. Podvědomí je řeč naší mysli a těla. Je to pod naším vědomím, tedy tělo a mysl vytváří nějaké vědomí, nějaké živočišné, animální, zaznamenávající vědomí. A to vědomí, tomu my říkáme podvědomí, protože v něm nejsme vědomě. Díky tomu nám to ukazuje, kdo vlastně jsme, že tam je nějaké vyšší vědomí. Bohužel dnes si to věci spletly s uvědoměním. Uvědomění a vědomí je rozlišné. Zatímco uvědomění je skutečně funkcí těla a mysli, tak vědomí je věčné, přesahující, vše vytvářející, platforma, na které se všechny obrazy světa promítají. A jeví se skutečnými tenhle hologram světa. Vy jste a já jsem, existujeme a aby jsme dosáhli doslova lepšího, spokojenějšího, svobodnějšího stavu bytí, života, tak je velmi dobré se navracet a uvědomovat si tvůrce. Uvědomovat si, že já tvořím, že je skutečně na mém úsudku, rozlišování, intuici, jaká je výslednice sil a mých pocitů. Takže pokud dnes už začnete skutečně přetvářet sami sebe tím, že si budete všímat, že teď můžu vytvořit pocit radosti, zaměřit se na to, jak modré je nebe a chvíli pozdržet ten tep toho světa a zastavit se. Uvědomit si, že ve chvíli, kdy se zastavím, tak mě na sítnici oka dopadne mnohem více informací o světě, které mě pomohou vytvářet vědomě pocit radosti ze světa, ve kterém jsem. Když se budete nořit do relaxací, uvolňovat svoje tělo, všem buňkám s vámi bude mnohem lépe. Můžete vytvářet pocity radosti, milující laskavosti, jenom tím, že se na to zaměříte. Že se zaměříte, že teď v tuhle chvíli já si můžu vytvořit pocit radosti. Máte to v online kurzu, v technikách, v mnoha technikách, které se učí na to, aby jsme byli schopni být tvůrci, tvůrci svého života, aby jsme převzali od mysli doslova tu štafetu. Protože mysl je autopilot. My jsme bohužel svůj život na toho autopilota přepli a spoléháme na něj. A ten autopilot si vytvořil konstrukci, která není až tak šťastná. Máme v sobě mnoho kazítek. Vzpomeňte si, na pocity, které se děly na základě něčeho negativního, co bylo pouze v mysli, nebo bylo pouhou vzpomínkou a už vlastně nebylo skutečné. Proto návrat do skutečnosti je návratem prožitku doslova věčnosti, žít od jedné chvíle ke druhé. Můžete vzadu někde něco plánovat s tou myslí. Buďte k ní laskaví, je to prostě součást tohodle těla. Ale my v něm jsme a my bychom měli být těmi piloty, těmi řidiči. Ve chvíli, kdy máte negativní pocity, tělo vám něco chce říct. Hodně často se děje, že ve chvíli, kdy nemáte tolik elementů vody, tolik té vodní energie,
jste ustrašení. Prostě nemáte energii, tělo vám, pocity, strachu říká, nemáš energii, jdi ji doplnit, jdi si odpočnout třeba. Když si uvědomíte, že je to řeč těla do jisté míry, tak začnete chápat, že když máte úzkost a depresi, jste prostě úzcí. To znamená, fasciální síť neproudí, jak by měla, tekutinové tělo neproudí. Rytmus mozkomíšního moku je na nějaké frekvenci 6 rytmů do minuty, což je stav téměř člověka v komatu. Je to fyziologická reakce. Není to žádná psyché, která by ležela v nějakém prostoru mimo vás nebo vaše tělo. Je to jen to, že vám chce říct tělo, že něco už je velmi špatně. Pokud nemáte fyzickou energii, pak slábnou játra a žlučník, jejich funkce. Pokud nemáte radost, slábne energie srdce. Pokud nemáte nadšení, je slabé srdce. Rozumíme si, že často ty věci jsou jinak, než se zdají být. A když se pustíte do hledání svého skutečného emočního domova, tak vy ho můžete najít a můžete se k jeho prahu vrátit. My jsme cvičení o emocích dělali několik let. Je to cesta, která začíná prvním krokem, který učiníte, když si uvědomíte, že můžete. Jako svaly se budují opravdu celý život. Stejně tak emoce jsou dílem okamžiku, ale určují nějaký rámec. Určují štěstí, v jakém žijete, nebo míru radosti, v jaké žijete. Ani tohle se nestane přes noc. Jedině, kdybyste se bouchli do hlavy a byl z vás někdo jiný. Což se občas také stane, že bytosti velmi nepříjemné se obratem uzdraví ze svého blbého stavu bytí, jako by do nich vstoupil někdo jiný, nějakým otřesem. Ale to asi nechceme. Takže je to na nás, je to v našich rukách, čemu dáme přednost. Jestli se konečně začneme zaobírat tím, že my tvoříme tuhle společnost, tuhle planetu, tuhle rodinu, tuhle mysl. Je to jen na mě, jaké synapse se tam budou rodit. A je to práce, nebo radost, nebo hra na celý život. Protože velmi určuje další zrození. Takže jestli něco má opravdu velký vliv na budoucí okamžiky, tak je to přítomnost a to, jak s ní zacházíte. Jak zacházíte se svou myslí, se svým tělem v přítomnosti. Co teď děláte, jak teď se cítíte. Udělejte si mapping. Jak se teď cítíte? Já se cítím velmi požehnaně, že vám můžu o tom všem mluvit. Cítím se velmi hezky se svou milující laskavostí a se svým vztahem sama k sobě. A ten vztah je velmi laskavý. Hodně často se upínám do těla, které bolí, protože bylo nějakým úrazem poškozeno a přesto k němu mám milující laskavost. Přesto mu dovoluji, opravdu to takhle chceš mít? Nebo bychom spolu mohli tuhle oblast povolit, rozproudit a vlastně tu bolest opustit? Vy jste a já jsem a jsme vyšší vědomí. Je tam ten Atman, který si uvědomuje jednotu se vším, ale i individualitu, jedinečnost. A jestli něco jste, tak jste jedineční
A možná proto je v kurzu, v onlineu, tolik technik na to, abyste odhalili ty strategie, jak máte zacházet se svojí myslí, se svým srdcem, se svým postojem k sobě. Nepůjde to bez sebezkoumání, nepůjde to bez zastavování, nepůjde to bez tvorby emocí, bez znovu nabití energie. Protože jestli vpravdě nám něco chybí, je to, že se cítíme velmi malými bytostmi bez energie, které se snaží přežít tenhle svět. Místo toho, aby jsme otevřeli dveře a vrátili se do našeho pravého emočního domova, tedy do vědomí, kde se stáváme opět tvůrci našeho života a ten duch je tak velký a zas těch technik na obnovu energie vašeho těla je tak hodně, že už je čas prostě začít.